při prvním náhledu jsem to blbě přečet a byl tam narcisté na měsíci. Tak jo. Dobré páteční odpoledne, dobře, že se nám trošičku ochladilo, to se tady dá předít. Obávám se, že v těch 35, jsme tady asi docela, nevím, jestli vydrželi. Tak vás vítám na další páteční přednášce, jako vždycky pár organizačních informací. Na začátek posezení jako obvykle tady v úteru v restauraci na Křižovatce. Pokud máte s sebou mobilní telefony, tak si je prosím vypněte nebo aspoň stište, aby nám to nerušilo na kameře. A ostatně ani tady na místě. A dneska tady vítám Petra Tomka, současného předsedu Spolku ateistů České republiky, který ho už taky znáte, už nám tady taky několikrát přednášel a tahle přednáška se myslím, když si měla konat už asi před rokem a Petr tenkrát nějak onemocněl. Já mám právě opakovaný pocit, že už jsem jí přednášel, ale já už jsem jí přednášel mockrát, takže... Takže tentokrát se k ní konečně dostáváme. Se k ní konečně dostáváme. Předávám slovo. Já děkuju za pozvání. A teda řekl bych dvě věci. Za prvé, ta přednáška je šíleně stará. Ta přednáška původně vznikla k téhleté knížce, která se jmenuje Ztracený měsíc. A tam je celý jeden oddíl věnovaný vlastně konspiračním teoriím. A takže tyhle teorie, o kterých budu vyprávět, byste tam našli. Na druhou stranu, svým způsobem je to přednáška velmi aktuální, protože dneska jsem zjistil, že mám vybitý mobil. A když jsem ho zapnul, tak jsem zjistil, že mi volal Vlado Popírač s tím, že chtěl přijet na mou přednášku a tady nám vysvětlit, že Američané nikdy na měsíci nepřistáli. Já jsem hrozně zalitoval, že nepřijede a že už to nestihne, protože to začíná za hodinu a jako byl jsem docela rád, že jsem ten mobil měl vypnutý, že jsem ho nezvedl. No, příběh konspiračních teorií nebo lunárních konspiračních teorií je zajímavý už v tom, že je to krásná doba pro to, aby konspirační teorie vznikaly. Si představte, lidi přistanou na měsíci, teďka chodí tam, všichni jsou tím nadšení a najednou stop. A teďka všichni začnou řešit, jako proč se to stalo. Že? Jo, takže na to se dobře navazuje různýma vysvětleníma, které jsou víceméně hodně alternativní. No. A některý z nich jsou tak půvabný, že nebudete věřit. No, možná budete věřit. Lidi jsou přece jenom vynalézají. Co z toho bych tak vybral? No, konspirační teorie obecně vznikají jako vysvětlení. Je to zajímavé, protože vy vezmete vysvětlení, které je přímočarý. Jo? To znamená, já nevím, když spadly ty budovy po tom, co do nich naletěly letadla, tak to ty letadla přece jako 11. září, tak to přece nestačily ty letadla na toto schodit, tak řeknete, aha, takže to někdo v tu chvíli odpálil. A ono to vypadá logicky, jenže pak zjistíte, co se tam dělo a musíte tu teorii musíte komplikovat, aby vám jako vycházely fakta, protože vám vzniká taková síť příčin a následků, a tím vám ta konspirační teorie strašlivě naroste a zapojíte do toho postupně neuvěřitelné množství lidí. A nakonec samozřejmě jako statisticky to nevychází, ale to v tu dobu už to ví a zná tolik lidí, že se to šíří samo, ta konspirační teorie. Takže první takový je prostě zjednodušený vysvětlení. Druhá taková věc, jak vznikají, nebo druhá metoda, kterou vznikají konspirační teorie, je, že je to záměrná literární fabulace. Prostě máte literáta, který něco napíše a vypustí to do světa a baví se tím, jak se to šíří mezi lidma. Vznikají konspirační teorie i vysloveně programově. Vyrábějí tajné služby, když nechtějí něco vypustit, což tady bude taky hezky vidět. To znamená, občas vám něco uteče, vy vypustíte šílenější verzi toho, co vám uteklo, a každý ten, kdo bude tvrdit, že to, tak bude vypadat jako idiot. Jo? Můžete vypustit konspirační teorii tak, že vlastně, když máte nějaký napjatý vztahy s nějakým cizím státem, tak prostě vypustíte nějakou konspirační teorii, která ho schazuje. Jo? Prostě v rámci propagandy můžete vytvořit konspirační teorii. No a pak je taky taková smutná možnost, a sice, že ten člověk je opravdu duševně nemocný a prostě vytváří tyhle ty věci úplně automaticky, nechtěně a hod jako je hodně sugestivní.
Takže ten autor často ani nechce vytvořit konspirační teorii, on prostě v té konspirační teorii žije. Takový hezký příklad, jak se dá vytvořit konspirační teorie. Jo? Tohleto je jako důkaz, že zednáři nebo ilumináti tajně řídějí USA. Jo, tady jsou všechny možný prostě důkazy na tom, že já nevím, tam je to ten to boží oko, tak to je Lucifer samozřejmě, to nevím, jak na to přišli, ale jako je to tam, jo. Pak jsou tam data, které souvisí jako s iluminátama a tak dále, a tak dále. No, hlavní problém celé téhle symboliky je, že ta symbolika té bankovky není iluminátská, ale zednářská. A to kouzlo toho zednářství je v tom, že v době, kdy byly zakládaný USA, tak zednáři nebyly tajná organizace. Normálně na těch obrazech najdete spoustu zakladatelů USA, jak na sobě mají přímo při nějakým veřejným aktu zednářský insignie. Jo, prostě to byl osvětový spolek, jako bychom dneska, já nevím, jako třeba dneska pátečníci, že? Nebo Sisyfos. Takže ve skutečnosti to nebyla, my dneska máme z těch filmů zažitý, jak jsou hrozivě tajný, ale těch zednářů byl tenkrát vlastně hrozně moc a opravdu v podstatě nebyli tajný nějak extrémně, jo, jako měli, nevyhlašovali na veřejnost svý schůzky, kdy je mají a kde, ale jako jinak o nich každej věděl, že jsou to zednáři, protože se k tomu hlásili i všude. Takže jako můžete si vytvořit takhle konspirační teorie, když jste dobře paranoidní a máte jednodolarovou bankovku. Takový obecný chyby konspiračních teorií jsou, že předpokládají gigantické spiknutí. Já nevím, jestli jste se někdy s někým spikli, ale existuje vikingský řečení, který říká tajemství tří šeptá tráva. Jakmile o něčem ví tisíc lidí, tak to není tajný. Opravdu ne, jo. Další takovou věcí je, že zpravidla pachatelem toho spiknutí je velká, neskutečně stará tajná organizace. Mimochodem, která je pravděpodobně taky strašlivě neschopná, protože za celou tu dobu, často i několik set let, prostě nezvládla ten svůj převrat, na který se pořád připravujou, jo. No a konečně takovým paradoxem dějinem je, že existují i společnosti, kdy opravdu velký a nemoc starý, teda většinou společnosti se opravdu spikly. Jo? Máme komunisty, jo? To naprosto známý, je to nedávno. Na druhou stranu je taky pravda, že od určitý doby šlo už těžko zatajit jejich záměry. Jo? Takže rozhodně je netajili 200 nebo 300 let. Jo. No, nejčastějšími takovými spiklenci jsou ilumináti. Je zábavný, že ilumináti byla taková v podstatě malá osvětová organizace, která vznikla jako reakce na podmínky útlaku katolickou církví v Bavorsku a moc dlouho nevydržela. Jako původně měli dost velký sympatie zednářů, ale moc jim to tam nešlo. De facto to, co oni šířili jako tajný učení, tak všude jinde se učilo jako na druhém, jako z našeho pohledu věkového, tak jako na druhém stupni základní školy. Jo. Jsou jako různý další takové společnosti, jako rozikruciáni, Black Nobility, což je zábavný, protože Black Nobility by měly být správně vlastně část šlechty, která má vliv na volby papeže. Nicméně já jsem se s tímhle tím označením setkal v tolika různých významech, že by to muselo být asi tak 6 nebo 8 různých organizací, které dělají často věci úplně jako protikladný. Jo. Pak samozřejmě zednáři, ty to mají tak nějak jako přišitý na dobro, že prostě se vždycky spiknou. Nacisti, komunisti, což ku podivu, člověk si to takhle řekne, jako že to není pravda, jo, ale když pamatujete si za McCarthyho na komunisty v Americe, což byla naprosto tragická epizoda, kdy bylo zničených spousta jako životů, kariér a já nevím čeho všeho.
A to byla normální konspirační teorie v tu chvíli. Jo, to nebyla regulární teda to spiknutí, který bylo v Rusku, a to byla opravdu konspirační teorie, která měla strašné následky. No pak samozřejmě ubohý světový židovstvo, že jo. To je jako světový židovstvo, to už má taky jako toho na hodně takhle. Bilderberg. Bilderberg asi znáte, že se to účastní náš kníže Karel. No a pak je tam School and Boys, což je de facto původně univerzitní klub. Shodou okolností ovšem z velmi prestižní univerzity, kde taky studovali americký prezident Jelec, který, takže to jsou taky určitě spiklenci a určitě, a oni se opravdu všichni jako musí víceméně trochu znát, jo. Takže jako na teorii o spiknutí jsou ideální. No, takže vraťme se zpátky k tomu měsíci. První logické vysvětlení toho, proč nelítají lidi na měsíc, je, že tam nikdy nikdo nepřistál. Ku podivu, ta představa teda je, že Američané zjistili, že nemůžou zvládnout v tom slíbeném termínu, který slíbil prostě Kennedy, že nemůžou přistát na měsíci, a tak to prostě sflikovali někde v televizi nebo v nějakém studiu filmovým. Typicky, že se vzpomíná na Hvězdnou Odiseu, na Vesmírnou Odiseu, kde jako jsou ty scénky, kde by to teoreticky mohlo být, kdyby to bylo hodně rozmazaný. Jo? Samozřejmě ten problém je, že z měsíce nejsou jenom ty záběry, na kterých jsou ty astronauti prostě přenášený tou pomalu snímkující kamerou, ale jsou tam tady i snímky z 16, takže máme i docela hezký záběry a hezký fotky, protože tam bylo pár foťáků z značky Hazelblad. Což je, tohle to je zrovna jeden z těch snímků teda. Typické zmínky o tom, proč to není možné, jsou různé světelné jevy. Jeden z nich je tenhle ten kosmonaut na schůdkách, který je osvícený ze spoda. No, ono, to zase není tak těžký, tohleto, protože ačkoliv rozptyl světla v atmosféře tam nefunguje, tak odraz světla samozřejmě na měsíci funguje. A i když tady se koukáme na to, že se stupuje ve stínu, tak vidíme, že je vejš. To světlo jde prostě odrazem. Jo. A pak jsou samozřejmě rozbíhavý stíny. To mělo být vidět na téhle fotce, jo, kde se rozbíhají stíny. Kde jako jo, oni se rozbíhají, ale víte, ono, ten měsíc není rovná koule, že jo? Takže oni se tam občas některé ty věci rozbíhají, protože je to křivý. No. Dalším takovým důkazem má být, že se nedal pilotovat tenhle stroj na Zemi. Teda, že, což teda zrovna vytáhnul Vlado Popírač nedávno na Cosmos News Party. Že ho Armstrong prostě nedokázal uřídit a že s ním havaroval. Prosím vás, je to pravda. Ten létající stůl opravdu havaroval a spadnul a vybouchnul. Ovšem až potom, co lítal několikrát a dosedal na terč, jo? S přesností asi metr nebo metr a půl. Takže jako ano, na měsíce se dalo rozplácnout, jako se dalo rozplácnout s tímhle strojem, ale tenhle stroj lítal. Existují důkazy, nebo spíš jako protiteze samozřejmě. Jedna z nich je, že to nebylo možné tenkrát nafilmovat. Popravdě, kdybyste to dělali tou technikou, to znamená těma 16mm kamerama, a při tom rozlišení, tak by to bylo asi těžké. Ta argumentace se úplně nemíjí tam, kde se právě používala ta pomalu snímkující kamera, protože tam vidíte fakt jenom fleky. Ale jakmile dojde na natáčení prostě těma kamerama, které byly na tom přistávacím modulu, tak je s tím problém. To prostě tehdy by to bylo pravděpodobně i mimo možnosti toho Kubricka. Jo. Takže ano, dá se sflikovat to video, který jste viděli jako
je to velký, malý krok pro člověka, velký skok pro lidstvo, ale to, co se dělo mezi tím, tak to už je potom problém. No, co se týká světla, tak rozbíhavost stínu samozřejmě funguje na měsíci jako na Zemi, protože i my máme křivej povrch tady na Zemi. A o osvětlení odrazem už jsem říkal. No a konečně poměrně velký argument jsou vzorky měsíční horniny, koutový odražeče, který zůstane na měsíci, a spodní části lunárních modulů. Ono totiž, když my se můžeme takhle podívat, jak vypadají rozbíhavé stíny na Zemi, jo, nebo jo, vidíte, že tadyhle se rozbíhají stíny, no, protože tady je prostě kopeček. Jo. No, to není na tom snímku vidět, ale to rozbíhání těch stínů tam je. Mimochodem docela hezký díl na tohle téma natočili i Mythbusters. Co se týká těch koutových odražičů, vždycky chodí, a kdyby to byl vodopopírač, tak by s tím přišel, že tam je ve skutečnosti skála, na kterou, když se zamíří laser, tak ona odrazí to světlo zpátky přesně na zem. Nevím, jak by ta skála musela vypadat. Ty koutové odražiče jsou celkem vymyšlený. Jsou tam dva od Apolla a tuším jeden od Lunochodu. Nevím, jestli tam není ještě jeden, ale v každém případě, když víte, kde jsou, tak se na ně dá do dneška zamířit laser a ono vám to teda pár těch fotonů, když máte dobrou aparaturu, tak vám to vrátí a můžete si ověřit, že tam je ten koutový odražeč. De facto, ono to funguje tak, že tam jsou vlastně takový zrcátka, nebo spíš hrano, který odrážejí ten paprsek přesně zpátky, odkud dopadne. Takže samozřejmě musíte počítat s tou prodlevou, protože mezi Zemí a Měsícem jako musí ten paprsek doletět tam a zpátky. Ale když si to spočítáte dobře, tak dokážete podle frekvence toho světla samozřejmě zaznamenat, že to jsou ty fotony, které jste tam poslali. Proč ty vzorky jsou takovej důkaz? Víte, ono existuje poměrně dost jako vzorků ze Země, které jsou vydávané za lunární horniny, nebo vydávané, jsou používané místo lunární horniny k tomu, aby se na nich něco cvičilo, aby se v tom brodili různý transportéry, který mají být použitý na jiné planetě, nebo tak, jo, na Měsíci, na Marsu. Jo, případně se to používá k tomu, že zkoušíte, jestli opotřebení součástek, protože ten prach bohužel na Měsíci je elektrostatický a má tendenci se dostávat do různých škvír a opotřebovávat vám různě stroje, různě vošklivě opotřebovávat poměrně rychle. Tak tyhle ty horniny na Zemi jsou, ale problém je, že ty horniny se sformovaly v jiných podmínkách než ty lunární. Nevím, jestli si pamatujete, dokonce byl vzorek horniny z Měsíce tady v Praze. Jednou byla tady taková výstava, jsem byl ještě malej. A ten vzorek byl umístěný v takové kopulce, aby na ně nikdo nešahal. A jedním z těch problémů bylo, že ten vzorek se zmenšuje. No, protože... Co? No, tam jde o to, že on vzniknul jako láva, ale vzniknul za nízkého tlaku, že jo. A tady prostě při tlaku té atmosféry on opravdu pomaloučku jako se malinko bortí, takže ten vzorek se nedá napodobit úplně přesně. A teďka si představte, že přinesete tyhle vzorky z Měsíce a váš konkurent, teda Rusko, který tam mělo přibližně v té době vyslaný ty luny, tak má sice pár gramů, ale taky v obravnický vzorku z Měsíce. Jako ve chvíli, kdyby to jeden z nich sfixloval, tak ta druhá strana to okamžitě zneužije. Jo? Okamžitě to pustí ven, prostě ne, nebyli tam. No a tady se dostáváte v tom spiknutí, jako nebyli na Měsíci, k tomu, že ve skutečnosti tam jako čachrovali mezi sebou a říkali, jo, všichni si navzájem potvrdíme, že jsme tam byli. Ten lunochod tam přistál a ty luny tam přistály a ty Apollo tam přistály. Jo. Najednou studená válka neexistuje, žádný jako rakety, tohle to nehraje roli. Jo. A takže to je mimochodem taky jeden
Tohle je kvůli kontaminaci, jo, při výzkumu. Ale prostě musíte do toho zapojit lidi, kteří evidentně měli zájem na tom odhalit jakoukoliv nesrovnalost. No a pak se nám teda přidalo v roce 2009, se nám přidal další takový zajímavý důkaz. Nevím, možná si to pamatujete, ono ještě pak bylo několik sond, včetně sondy Selene, který poletovali nad měsícem a fotografovali ho. A orbitální část LRO, téhle sondy, prostě snímala nemoc dobrou kamerou, já třeba bych byl radši, kdyby tu kameru měla něco lepší, nicméně dokázala vyfotit předměty o velikosti zhruba půl metru, což bylo jako rozlišení těch pixelů. No a ku podivu, jako na těch místech, kde teda zůstaly ty spotky toho Apolla, tady nemám laser, já tady mám takový dřevěný laser. No, to Apollo, nevím, jak si to pamatujete, ale to Apollo, prostě tato část je přistávací, ta dosedne. Ale ve chvíli, kdy se to Apollo vrací, tak vlastně tady v tom místě je dělicí část a vlastně startuje jenom tahleta vrchní část, jo? Takže celý tenhle ten spodek zůstane na měsíci a tadyhle, když je tam stín, že jo, když tam vychází slunce, tak je to pěkně vidět. No a samozřejmě, když pak jdete na ty místa, kde by měly být ty Apolla, tak oni tam furt ty spodky jsou a furt vrhají stíny. Jo, takže jsou krásně vidět. Takže se dají takhle dohledat opravdu, že ať tam letějí Japonci, se vám přidávají další spiklenci, jo, jako tady jako vám letí jedna sonda, pak tam přiletějí Japonci, jo, a ty tam ku podivu taky na fotě Apolla. Takže ještě se spikli Japonci k tomu, jo, už nevíte proč, ale už tam jsou taky, jo. No, a tady tohleto je Apollo 14, který je asi nejkrásněc nafocený, kde jsou vidět i vysloveně stopy, jo, od toho Apolla zpátky, od toho lunárního modulu, jo. Protože tohle Apollo samozřejmě už mělo takovýto lunární autíčko, takže tady jsou vlastně vyvezený ty experimenty, které tam nechávali na měsíci. A je to vidět furt. Jo. Na tom měsíci to bude vidět, dokud tam nepřistaneme znova a nerskopem to. Že? To je jako, ono je to poměrně odolný. Mars má sice trochu tektoniku, v zásadě většina tektoniky, která tam je, tak pochází z dopadů meteoritů. Takže jako tam se to moc nezmění. Další logický krok, proč jsme teda neletěli na měsíc znova. No, dobře, tak nechme teď stranou to, že jsme tam nikdy nebyli. Mimochodem je docela zajímavý, že nebo ještě chviličku, stejně máme času dost. Většina lidí spojuje tu teorii o tom, že lidi na měsíci nikdy nebyli s filmem, s Jamesovým filmem Kozoroch 1. Ku podivu existuje starší tvrzení o tom též. A to pochází z hnutí Hare Krishna, který prohlašují, že Američani nikdy na měsíci nebyli, protože měsíc je dál od slunce, od země než slunce, protože míň svítí. A mě do dneška mrzí, já jsem toho hrozně hledal, protože jsem to do té knížky chtěl, ale já jsem měl původně schovaný i jeden výtisk takového časopisu, co kdysi vydávalo hnutí Hare Krishna, kde tohle to bylo popsané. Jo, takže jako hnutí Hare Krishna do dneška patří k popíračům přistání lidí na měsíci. Jo. Ten Jamesův film se rozšířil kvůli tomu, že tam k tomu je přidaný příběh. Lidi si hrozně dobře pamatují věci, když začnou mít tvar příběhu. Dokud je to jenom tvrzení, tak to zdaleka není tak zábavný, než jako když tam vznikne nějaký drama. Takže díky tomu vlastně ten film Kozoroch 1 úplně zastínil sektu vegetariánských kuchařů. No, ku podivu mnohem starší základy vlastně, než to nepřistání na měsíci, má
teorie, že byli o tam tak lidi vyhnaný v podstatě mimozemšťanama. Jo, takže byla ta představa, že na měsíci se setkali lidi s jinou civilizací, která jim přímo nebo nepřímo zakázala, aby tam lítali znova. Mezi náma existuje dokonce, existují nějaký záznamy, teda ne zvukový, ale tvrdí se, že existují i zvukový, kdy astronauti popisují, jak tam stojí města na tom měsíci. Jo. No a pak je tam ještě jiná možnost, a sice, že tam se setkali s nějakou jinou kulturou, ale ne tak, jak ne, že by ta kultura byla živá, ale že tam je třeba opuštěné město, nebo opuštěná kosmická loď, jo, nebo je tam mrtvá posádka v kosmické lodi. Jo, takže ta představa je taková pěkně barevná. Je naprosto zjevný, že tenhle příběh je inspirovaný H.G. Wellsem, konkrétně prvníma lidma na měsíci. A člověk už by to v tom nenašel. Trošku problém v tomhle ohledu máme s tímto astronautem, který tvrdí, že teda Edgar Mitchell tvrdí, že tam opravdu mimozemšťany potkali. To je opravdu problém, protože to je člověk, který tam fakt byl, že jo. Člen posádky Apollo 14. NASA se k tomu vyjadřuje takovým tím způsobem, že si ho velmi vážejí, ale jeho názor nezdílí. Je otázka, nakolik ho postihnul takový ten syndrom, jako měl třeba Tesla, kdy si začal připadat nedůležitý a tím pádem nejjednodušší způsob, jak se spopularizovat, bylo prostě přijít s něčím takovým a až tomu začal sám věřit. I když, jestli tomu sám věří, těžko říct. Zajímavou takovou poznámkou je, že právě v té době, ku podivu, zase vzrůstá aktivita Men in Black, teda mužů v černém, a UFO. Jo? Takže samozřejmě se to dává do spojitosti. No, problém s UFO je, že UFO existovalo kvanta. A určitě jste si všimli, že překvapivě byly sledovaný vždycky poblíž leteckých základen. No, ono to bude tím, že ty UFO navyráběli lidi sami a navyráběli jsme jich teda opravdu hodně, jo. Takže letajících talířů lítalo nad leteckýma základnama, jak v Americe, tak v Rusku, hodně a hodně. Tohle je jedno z nich, ale v projektech bylo i třeba tohle, to je Avro, který pokračuje ve vývoji z jiného principu, o kterém se ještě zmíním, v Nacistech na měsíci. Nicméně nejčastěji, a to i filmový záznamy, což mě trošku mrzí, ale ten filmový záznam s sebou nemám, je tenhle ten štít. To je ve skutečnosti štít, který se používal k testování vlastně tvaru aerodynamického štítu pro sestup do atmosféry na měsíc, ale na Mars. A vůbec na tělesa s atmosférou. Ten štít má opravdu tadyhle trysky, kterýma se řídil. A vynášel se buď to raketou nebo balónem. Takže občas uvidíte ty fotky, jak prostě tam na jeřábu zvedají opravdu létající talíř. A on je to ku podivu opravdu létající talíř. Je to krásný, jsou na tom krásný záběry z letadel, prostě kde vidíte, jak tam mění směr ten létající talíř a tak. Jo? To je on. No, kdybyste ho chtěli vidět, je vystavený v muzeu ve White Sands. Jo. Pak existovalo kvanta krásných dalších, jako takzvaných bezlistejch vrtulníků, jo. Různých disků, který tohleto je na principu Coulombova efektu. Zase vrátím se k tomu, až se dostaneme k nacistům na měsíci. A tohle je taky jeden z disků na principu Coulombova efektu. Doporučuji najít si stránky, které se jmenují IFO, což znamená identifikovaný letající objekt. A tam se dozvíte o spoustě takových zajímavých disků. Proč se to tajilo? Kdyby to byly jenom nějaký vrtulničky a pokusné letadla, tak by to nebylo zdaleka tak zábavný. Jak Rusko,
Tak Amerika se pokoušuje v té době vyvinout taky orbitální bombardér. Tohle je návrh od North American. Jenom bych vysvětlil tadyhle vzadu. Tohle jsou rakety, které střílej proti směru letu. Protože tam je orbitální rychlost přes Mach 27, kdyby to šlo do atmosféry, to by ta bomba nepřežila. Takže oni prostě měli vystřelovat bomby proti směru letu a tím se vlastně zbržďovali a měli se navádět na cíl. Jinak typický letající talíř, že jo? Tak jako existovaly i důvody, proč takovou věc tajit. Proč volili ten tvar ve tvaru trubu při tom návrhu? V tomhle tom případě je to proto, že oni měli zkušenost s těma diskovitýma štítama. Ale tahle věc obecně je jako hrozně bizarní. Jako já nemám... Jo, vlastně mám čas to trochu rozebírat. Tato věc funguje na principu vlastně dynamického vstupu do atmosféry. Že ona dělá žabky, podobně jako Apollo. Ale tímhle způsobem nepřistává. Ona, ten bombardér orbitální je tak těžký, že nedokáže přistát jako celý. To znamená, že tadyhle, když se podíváte, tak tady je raketový motor. Jo, a vlastně se má oddělit při přistání jenom ta kabina. A ta potom měla přistát na balónu v jedné verzi dokonce. Jo. To je jako těch projektů, na kterých nebylo udělané víc, než že byly nakreslené na papíře, bylo spousta. Ale spousta z nich taky různě poletovala. A samozřejmě tohleto bylo ještě do nedávné doby, to znamená do nějakých, no, do začátku, do přelomu roku 2000 něco, to bylo tajný. Takže samozřejmě existoval dost dobrý důkaz přidat k tomu, byl spatřen létající talíř. Ano, ten je od mimozemšťanů. Jo? Protože ve chvíli, kdy jste udělali z toho člověka, který viděl létající talíř, magora, který sleduje mimozemšťany, tak už ho měl každý za magora. Jo, manipulace v tomhle smyslu je poměrně jednoduchá, prostě je to přesně ten hoax vypuštěný vládou. Jo, protože popravdě nebylo možné, když vám kolem leteckých základen v jednom kuse lítají létající talíře, úplně zatlout, že tam ty létající talíře fakt jsou. Jo, jo, ale mohli jste je trošku rozmnožit a udělat z těch lidí blázny. Zajímavý na tom je, že existuje právě jako takový pokračování té teze o létajících talířích. Taková souprava nebo soustava konspiračních teorií, který pracovně říkám hnědá galaxie. Vypráví to o tom, jak nacisté postavili základnu v Antarktidě a odtamtud se vydali na měsíc a dál. A pokud si vzpomínáte na ten první obrázek, tak to byl první vizuál k filmu Iron Sky, který tehdy v roce 2008 samozřejmě ještě neexistoval, ale těsně po tom, co ta knížka vyšla, tak jsem ho dostal a byl jsem hrozně naštvaný, že jsem ho neměl o chvíli dřív. Nicméně celý Iron Sky, celý ten parodický film se opírá o konspirační teorii, která je poměrně bytelná a rozvětvená. A ta vypráví o tom, že nacisté měli jakýsi pakt s mimozemšťany, který jim poslali návody, jak postavit létající talíře. V tomhle případě tadyhle vidíte létající talíř Haunebu, který je samozřejmě i v Iron Sky se objevuje. A bylo i několik jako dalších jako talířů a dokonce lodí jako nosičů těch létajících talířů. No, zajímavější na tom je ta představa, že jako kosmonauti přistanou na měsíci a tam se potkají s nacistama a ty je o tam teď vyhodějí, je zábavná. Nicméně Němci opravdu vyráběli létající talíře. Vyráběli jich poměrně dost a poměrně na roztodivných základech. Všem, když se na ně pořádně podíváte, tak největším důkazem proti tomu, že byly kdy na měsíci, jsou právě ty letající talíře. Protože tady vidíte jednoznačně vrtuly, že to je jako zařízení dost nevhodný pro lítání ve vesmíru. Tady ku podivu tato věc, která vypadá tak jako
přesně, jak si to člověk představuje z takových scifáren jako z 50. let, tak to je vírník. Vírník. Oni si totiž, Němci měli velký problém s tím, že jim spojenci bombardovali letiště. Tak pořád vymýšleli letadla, které by potřebovali kratší a kratší vzletovou dráhu. A ta myšlenka byla postavit prostě vírník s proudovýma motorama, což je samo o sobě dost sebevražedný nápad, jsou tady dole. Případně to má ještě, případně to funguje jako, některý z nich byli jako vrtulníky, že měli ještě pohon toho disku. A ten disk byla v podstatě nosná vrtule, která ve chvíli, kdy se ten letoun vznes, tak se měla sklopit do placky a pak měl už letět jako rovně. Pokud vím, nikdy nic takového nelítalo rovně. Existoval tuším jeden druh bomby na tomhle principu, ale ten samozřejmě letěl jenom kolmo nahoru a tam vybouch. Takže na to, aby v tom seděl člověk, jo, ve vzduchu. Je zajímavý, že jeden z takových letajících talířů měl být vyráběný i u nás. To je takzvaný Shriverův disk, je to teda vrtulník v tomhle případě. A mohli byste ho vidět v ruském seriálu Razvědčiky, kde v jednu chvíli tam právě zabavujou tyhle ty letající talíře. No, takže co se týká tohohle z toho, jednoznačně je to zařízení pro lety v kosmu nevhodný. Ono to bylo nevhodné i pro lety vůbec, ale jako snaha byla. Nicméně pak přijdou samozřejmě lidi, kteří řeknou, jo, tyhle létající talíře lítat v kosmu nemohli, ale ty druhý, ty Haunebu, ty mohli. Jak je to s těma létajícíma talířema toho tvaru Haunebu? No, jde o to, že ve skutečnosti tyhle ty disky, nebo návrhy na tyhle ty disky vycházejí z práce Henryho Coandy. Henry Coanda byl rumunský vynálezce, který sestavil první tryskový letadlo na světě, který mu zdárně schořel v roku 1910. A díky tomu objevil Coandův efekt. Coandův efekt funguje tak, že úzkou štěrbinou vlastně vysokou rychlostí foukáte vzduch přes profil a tím, že tam vznikne podtlak, tak ten vlastně ten proud toho vzduchu, nebo těch plynů, se vohne podle toho profilu a dokáže zvednout to letadlo do vzduchu. Na tomhle principu bylo později postavených několik typů letadel s krátkým startem. Nicméně Henry Coanda navrhnul i několik létajících disků na tomhle principu. Ovšem samozřejmě ten disk funguje zase jenom v atmosféře. Takže ano, Američani po druhé světové válce získali opravdu konstruktéry, kteří se snažili vyrobit létající talíře na principu Coandova efektu. Výsledkem, já to trošičku vrátím, bylo přesně tohle, což dokázalo letět asi 1,5 metru nad zemí. Jo. Kdybyste to hledali, tak je to Avro, ale teď si nespomínám na typ. Dalším důkazem toho, že Němci nebyli schopní letět tehdy do vesmíru, vlastně trošku byli, ale tak asi tak jako sondážní raketa, protože při jednom z letů V2 pravděpodobně opravdu překročili Kármánovu linii, ale teda tu výšku 100 km, která je považovaná za hranici pro otevřený vesmír, ale pouze dohodou. Tak jako jedním z důkazů, že toho nebyli schopni, je právě raketa V2. Proč? No, jde o to, že raketa V2, kdybyste si ji prohlíželi, já se jenom podívám, jo. Kdybyste si ji prohlíželi, tak byste zjistili, že má spíš leco společného s letadlem a možná i s dobovým autem, než se současnýma raketama. Ta raketa měla nádrže, které nebyly integrální, to znamená, že byly zavěšený uvnitř na konstrukci, měla izolaci skelnou vatou, některé přepážky byly z překližky a důvod, proč nesla tak malou nálož, bylo, že měla opravdu tlustý prostě ty plášťové plechy. Takže dohromady
to vlastně nebyla moc dobrá raketa a to se ukázalo, respektive byla velmi dobrá na svou dobu, ale odpovídala právě svojí době. Jo? A na tý je postavená teprve naše kosmonautika, vodní se teprve odvíjí ty vyspělejší rakety. Takže tahle hranice byla pro Němce nepřekročitelná a byla to, popravdě řečeno, jediná z takových velkých raket, která tehdy lítala. Když se podíváte i na navrhovaný tehdejší zbraně, tak si všimněte, kam měla doletět A9, A10, což jsou vlastně tyhle dvě rakety. Teda dvoustupňová V2, teda pokračovatel V2. Do Glasgow. To není moc daleko. I ten nejodvážnější projekt, který byl ovšem daleko, daleko za hranicema toho, co bylo nacistický Německo schopný postavit, teda Zengruss Silberfogel, což byl, měl být bombardér, který by donesl bombu do Ameriky, tak zaprvé neodpovídal našem znalostem hypersonických letů, to znamená, že by pravděpodobně vůbec nepřežil rychlost, pro kterou byl navržený. Za druhé, vůbec neměl být orbitální. Neměl dosáhnout orbitální rychlosti, takže ani tam Němci vůbec nepočítali s tím, že by fakt mohli letět s něčím podobným do vesmíru. Jak tady je tak hezky namalovaný, abyste ho viděli, jo, to je vlastně ten samotný bombardér a tohle jsou raketové sáně, které dělají první stupeň, aby to dostal patřičnou rychlost, aby se vůbec dokázal odlepit od země. On ten Silberfogel měl navržený od Zengra kapalinový raketový motor, největší vlastně kapalinový raketový motor, který tenkrát existoval, ale ten byl chlazený vodou. A popravdě řečeno, myslím, že právě jako samostatný chladivo je pro tohle to dost nevýhodný, že to zvyšovalo celkovou hmotnost a že to nebylo dopočítatelné. Jinak zase pro představu, tohle je skafandr pro pilota Silberfoglu. Jo. Je to z hliníku, prý to skřípalo lidi na velmi důležitých, ale bolestivých místech. A tady, když se podíváte na tu křivku, co měl vlastně dělat, tak vidíte, že je to dynamické plachtění, jo, že měl vlastně vyletět z atmosféry, vyletět těma skokama, prostě dohopsat až k té Americe, ale vůbec neměl šanci se odtamtať vrátit. Jo, to prostě nebyl nikdy navržený na to, že by někdy obíhal kolem země. A nebyl ani schopný to tepelně vydržet. Nejdál, kam se dopracovala německá technika za doby války v oblasti raketoplánů, je právě tady Messerschmitt 163, což je ovšem letadlo, které bylo dělané na ničení nějakých leteckých svazů, prostě na přepadávání vlastně z vejšky a tak. Jo, není to, je to v podstatě kluzák, který má velký nebo silnější raketový motor, který ho vynese do té letové vejšky a on tam teprve jako tím ze zhora vlastně přepadává ty bombardéry. Ten raketový motor je na peroxid vodíku a z dnešního pohledu má komický výkony. Takže co se týká vyspělosti německé techniky, ano, omračující na svou dobu, ale na kosmonautiku ani omylem. No a já se dostávám k mý nejoblíbenější konspirační teorii, která se jmenuje Harvest Moon. Ta teorie podle mě vznikla jako vysloveně literární počin. A mě samotného teda překvapuje, že se nějakou dobu šířila opravdu jako konspirační teorie, protože je myšlenkově náročná. Ono, jakmile začali ty lidi do toho míchat ještě ty jiné části konspiračních teorií, tak to přestalo dávat smysl a teď už nevím o tom, že by byla nějak jako významně rozšířená. Ta konspirační teorie vypráví o tom, že jak Rusko, tak Sovětský svaz, tak USA pracovali na zázrační zbrani, na částicové zbrani, která měla neskutečné vlastnosti. A v roce 70, a že ve skutečnosti nikdy Američani na měsíc lítat nepřestali. A že tam budovali tajnou vojenskou základnu. A ku podivu, jako ta částicová zbraň, ano,
tu částicovou zbraň navrhnul Nikola Tesla. Chudák Nikola Tesla. jako patří do všech konspiračních, pořád na konspirační teorie se neobejde bez templářů, iluminátů a Nikoli Tesly. Tak prostě ty zbraně na tomhle tom principu, tak Američani jí stavili na měsíci a Rusové je ovšem dokončili dřív. A osadili s ní strašlivý kosmos 929, který ve chvíli, kdy Američani prostě dokončovali tu zbraň, tak vypálil tu salvu na tu americkou vojenskou základnu na měsíci. A ta epická prostě bitva celá, teda, která se moc nekonala, ale jako to, tak ten popis končí tím, že ve chvíli, kdy ty Američané prostě vychází a sledují ten žňovej měsíc, ten úplněk, tak poslední Američané na měsíci umírají na nemoc sozáření. A je to fakt epický, nicméně zase je hrozně zajímavý, co vlastně za touhletou teorií je. Ono se říká na každém šprochu pravdy trochu. Ono to platí, ale úplně jinak, než si to lidi vykládají. Kdybyste nesestavili konspirační teorii z věcí, které opravdu existují, tak by nevěřil vůbec nikdo. Vždycky do ní musíte nalámat co nejvíc faktů, ale pak si s nima můžete hrát, jak chcete, prostě a se skupovat je různýma způsoby. Teď vlastně dávám návod, jak vytvořit konspirační teorii. No tak nic, příště. Příště si dáme workshop. V té konspirační teorii Harvest Moon hraje zvláštní úlohu ostrůvek Diego Garcia. Když byste ho hledali, tak ho hledejte tak jako na cestě mezi Afrikou a Indií, tak tam je fakt jako takovej ostrůvek Diego Garcia, který má na sobě přistávací dráhu, která by opravdu mohla posloužit k přistání raketoplánu. Což je docela zajímavý, protože o raketoplánech, který měli vozit ty lidi na měsíc, se opravdu v té konspirační teorii hovoří. A teoreticky lze start těžký rakety zamaskovat díky tektonické aktivitě nedalekého zlomu. Zase, jak jsem si časem ověřil, bylo by to dost problematické načasování. Jo. Nicméně, teda víme, že ostrovek Diego Garcia existuje a je na něm opravdu přistávací dráha, která je dost dlouhá na to, aby na ní přistál raketoplán. A co je největší paradox? Ano, existuje projekt, který obsahuje návrh na vynášení lunárních modulů, který mají tvar raketoplánu. A ten projekt byl vojenský. A je to projekt Lunex, ze kterého tady vlastně vidíte ten lunární modul. Jo, kdy tady je ten raketoplán a tohle je vlastně ta spodní část, kterou to mělo přistávat na tom měsíci. Vzhledem k tomu, kdy se ta konspirační teorie objevila, tak pravděpodobně to bylo těsně po tom, co vlastně tyhle ty věci byly odtajněny. To znamená, že už to nebylo zase tak překvapivý. Kdyby byla jako o něco starší, bylo by to zajímavější. Ty rakety, které se ku podivu jmenovaly SLS, Space Launch System, měly být ukrytý v takových odpalovacích přehradách a vlastně ty raketoplány měly startovat jako postupně, takže by je vytahovali jako ze sila. Měl to být vlastně takový nepřetržitý provoz mezi Zemí a Měsícem. Myslím, že by si toho někdo všimnul, teda jako kdyby tady byl nepřetržitý provoz mezi Zemí a Měsícem. Ale jako projekt je to krásný a ten člověk, který vytvořil tu konspirační teorii, já se domnívám, že pro svoji zábavu, tak ten o tomhle tom faktu musel vědět. Existoval ještě starší projekt, ten pan Werner von Braun, ale všimněte si, ne teďka těchhle z těch raketek před ním, ale týhle věci rozmazaný za ním. To je totiž přistávací modul projektu Horizon, který je ještě starší než Lunex a který byl překvapivě taky vojenský.
Tohle to jsou skafandry navržený pro projekt Horizon. Já to tam mám víceméně trošičku taky proto, že pokud někdo z vás hrál StarCraft, tak jste si možná všimli, že mají místo rukou vlastně ty manipulátory, ty se poprvé objevují tady, jo. Že ten kosmonaut má vlastně tu ruku ve skafandru a je to přes převody, takže tenhle ten návrh se přenes až do počítačových her. Proč mám nohou ty brusle? To nejsou brusle, to jsou sněžnice. Tam šlo o to, že ještě před přistáním Apolla vlastně nikdo netušil, jak pevný je vlastně povrch. A věděli, že tam bude prach, takže předpokládali, že tam může být problém s tím, že by se propadávali. Takže on má ve skutečnosti sněžnice, ale má je ještě trošku jako vyvýšený, aby se nepřenášelo, aby se neodvádělo teplo ze skafandru. Jo? No, další takovou zajímavostí je, že ten onen strašlivý Kosmos 929 opravdu existoval. Tady je vlastně vidět, jak zhruba existoval, jak zhruba vypadal. Problém je, že ten Kosmos 929 byl bezpilotní. Byla to vlastně zkouška téhleté kabiny, která pak měla být odhozená do atmosféry. Takže v novějších verzích Harvest Moon už se setkáte s tím, že to byla sebevražedná mise, což v první verzi není. Jo? To je vlastně ta kabina TKS, je tohleta. Nedávno se objevila opět v nějakých návrzích. Ano? Jenom potom ještě k tomu Teslovýmu částku paprsku. To taky není úplná blbost, na rozdíl od těch jiných prvků teslovské mytologie. Protože i když jako obecně se mluví o jakýchsi paprscích smrti Nikoly Tesly, tak co Tesla reálně propagoval, samozřejmě jenom v této koncepci, bylo vystřelování nabitých kovových mikropily v úzkém, úzce kolemovaném částicovém paprsku a on to navrhoval pozměřit na letadla. Jo. Čili jako teda v teorii, ne v praxi. Já jenom, tím to nefungovalo, ale jako... Když už jsme u toho, jo. No, ještě se k tomu... I tohle bylo poměrně, ne tak úplně debilní, jako oproti jiné. Když už jsme tady u toho, tak bychom se měli trošku jako věnovat těm částicovým zbraním. Částicový zbraně je zajímavý. Tady máme jeden předpoklad, jak měla vypadat ta částicová zbraň. Ono mezi náma nikdo nepopsal pořádně, co to jsou ty částice a jak je to vymyšlený, proč by to mělo vypadat zrovna takhle. A jaký částice to jsou, jo? Jestli jsou to právě kovové piliny, nebo jestli jsou to nějaký jonty, nebo tak. V době takzvaných hvězdných válek, teda v době, kdy Američani vymýšleli, jak umočit Rusy smrští nápadů, který vůbec neměli v plánu realizovat, tak samozřejmě bylo takových částicových zbraní v každém časopise Kvanta. A jedním z nich byl tenhle ten obrázek, což je prý částicové dělo sypapu. To je právě to dělo, ze kterého měly vzniknout ty částicové zbraně v té legendě Harvest Moon, nebo v té konspirační teorii. Já už tomu říkám legenda, protože ono to je taková legenda, on je to takový epos, opravdu rozsáhlej. Problém tohle z toho je, že ten obrázek je z roku 1978 a Harvest Moon se má odehrávat v roce 1977. Pardon. To znamená v rok dřív. Jenže, v čem je problém? Nikdy nikdo od té doby nepohrozil nikomu tím, že by použil podobnou zbraň. Já nevím, jestli si to dokážete představit, ale představte si, že máte zbraň, která je opravdu tak výkonná, že můžete zasáhnout něco z oběžné dráhy na jiném tělese, na půl milionu kilometrů vzdáleném měsíci. Jak by ty neutrony urychlovaly taky, když jsou neutrální? Hele, mě se neptej, jako tohle je konspirační teorie, já to nevím. Jo. Ale tak jako víme, že se neutrony teda jako uvolnit dají, jo, ale jako usměrnit nevím. Nicméně... Berylliovým zrcadlem. Co? Berylliovým zrcadlem. No, to je ideální. Ale
jde o to, že tahle zbraň teda nikdy nebyla nikde od té doby použitá. A dokonce není zaznamenaný, že by se vyvíjela nějak dál, nebo že by jako na to něco někde šlo, nebo že, jo, jako z mýho pohledu musíte, o zbraní musíte aspoň trochu dát vědět, pokud to není zbraň jako nějakýho, tajná zbraň typu třetí říše, kdy si vyvíjíte dělo Fautdry na odstřelování jako nějaký jiný země, nebo podobně, ale prostě tu zbraň musíte ukazovat, pokud má být dostatečně hrozivá, máte ji k něčemu jako mít. Protože odstrašující účinek vám tady v tom případě neplatí, když jste to zatajili. Ale že ji ani nikdy k ničemu nepoužili, to je hodně napováženou a jako já si myslím, že je to jeden z důvodů si myslet, že prostě ta zbraň nikdy nebyla ani vyvíjená. Že tohleto je začátek a konec vývoje, tento obrázek. Jo? Ale kolem něj se nabalila prostě už nějaká legenda a už to žije svým životem. Takže v čem je problém? No, Harvest Moon má samozřejmě ty problémy, které jsem říkal. Kdyby existoval takový obrovský provoz mezi Zemí a Měsícem, tak by si toho někdo všimnul. A myslím si, že by si toho všimli i amatérský astronomové. Kosmos 929 odhodil tu kabinu mnohem dřív, než měl teoreticky vystřelit, takže tím z toho udělali sebevražednou misi, ale zároveň taky není důvod a si myslet, že ta loď byla vůbec nějak ozbrojená. Je dost nepravděpodobný, že by USA tajili tak obrovský projekt, jako je lunární základna s X s obrovským personálem tak dlouho. A samozřejmě, jak jsem říkal, od té doby se o SIPAPu dozvídáme pouze v konspiračních teoriích. Proč teda tato konspirační teorie vznikla? No, z mýho pohledu je dost pravděpodobný, že vznikla právě jako literární fikce, ale je jeden důvod, proč mohlo být podporovaný její šíření. A tím je ostrov Diego Garcia. Ten ostrov totiž Británie odstoupila Americe, teda ne úplně, je to dlouhodobý pronájem, s tím, že tam nikdo nežije stejně, jsou tam jenom sezónní dělníci. No a ukázalo se ovšem, že tím dost porušila úmluvy o původním obyvatelstvu, protože ten ostrov samozřejmě měl původní obyvatelstvo, který pak byl vyvezený na Madagaskar. Takže ano, existují důvody, proč takové věci dělat, třeba jako mezinárodní skandál. Ano, takhle se prostě k lidem nechová. A nedávno opravdu se poslední žijící potomci vlastně těch lidí, kteří byli vystěhovaní z ostrova Diego Garcia, hlásilo svý práva, ještě o tom možná můžete najít zprávy někde v novinách. Nicméně určitě podle mýho je prvotní ta literární fikce. No, co bych z toho na tom tak shrnul? No, skupiny, které toužejí ovládnout svět, existují a existují samozřejmě i ty úplně neschopní mnoha století společnosti, který furt vypráví o tom, jak jednou ovládnou svět, ale o těch všichni víme a moc se jim to nedaří. Ve skutečnosti těch skupin je mnohem víc, těch, co si přejou ovládnout svět, ale reálně ten svět asi tímhle způsobem fakt řízený není. Není prokázáno, že by taková skupina významně zasáhla do vývoje kosmonautiky. Snad kromě kliky kolem konstruktora Korolyeva, který dokázal v poušti vybudovat kosmodrom, tak opravdu taková skupina neexistovala. A konspirační teorie většinou ukrývají něco úplně jiného, než co člověk by odvodil z jejich závěru. Jo, to znamená, věřit konspirační teorii jako prvotnímu vysvětlení je jednoduchý, ale je to vždycky chyba. Nicméně to neznamená, že by jako, dejme tomu, určitá literární forma, ve které se dá najít nějaká zajímavost, taková konspirační teorie nestála za studování a za prozkoumání. Mimochodem, zrovna teďka, jak jsme se bavili ve výtahu,
o tom, že se nám rozšiřuje plochozemské hnutí. A bylo by celkem zajímavé tuhle tu situaci analyzovat, čím to vlastně je a jak to, že se to šíří. Kde je ta poptávka? Jo? Protože vymyslet si takovou věc může kde kdo. Jak jste viděli, vymyslet se dají krásné věci. Nacisti na měsíci jsou jeden z mých favoritů a Harvest Moon jako je rozhodně literární perla, která kdyby jí ten člověk udělal jako rozhlasovou hru. Ono se to původně šířilo opravdu jako rozhlasové vysílání. Toho druhu, jako byla válka světů, tak by to bylo fantastický. Ale samozřejmě jde o to, že vždycky potřebujete někde nějakou poptávku po tom, aby to tak bylo. Něco, co ty lidi potřebují. Pak se ta konspirační teorie šíří sama. Tak, kolik máme času? Jsem moc rychlej zase. Času kolik chceš? Je 18:10. Fakt jenom hodinu, no. To je zase hroznej v tomhletom. Dobře. Takže máme od 7 rezervovaný uterus. Tak dáme diskuzi. Nedáváš pauzu? Jo. Jo. A děkuju za pozornost. Jo. This is why the moon hoax would have been impossible. Take one. Did people go to the moon in 1969? I'm not totally sure. I wasn't on the moon then. Did they fake going to the moon? No, I'm pretty sure they didn't, because they couldn't. Some people say that in 1969, people were incapable of sending a man to the moon, but that they were capable of staging the whole thing in a TV studio. In fact, the opposite is true. By the late 1960s, they did have the technical ability, not to mention the requisite madness, to send 3 guys to the moon and back. They did not have the technology to fake it on video. Now, please understand, I'm not saying this to defend the honor of the United States. The US government lies all the time about all kinds of things, and if they haven't lied to you today, maybe they haven't had coffee yet. So, it's easy to believe the Apollo program was a lie too, especially if you weren't alive then, and if you don't know much about the technology profiles of the day. You see, the later you were born, the more all-powerful movie magic seems. Nowadays, it would be very easy to fake a moon landing, and we seem to have forgotten how to do it for real. Back then, it was the other way around, really. Ever since the 1920s, engineers were trying to improve liquid-fueled rockets and their guidance systems. They wanted to go to outer space. The people who were paying for it wanted better bombs. By 1943, Wernher von Braun's people already had a fully functional suborbital rocket called the Aggregate Fear, later known as the V2. After the war, the German rocket scientists went to work for 2 rival superpowers who then went to insane lengths to outdo each other on the world stage. It was a global dick-wagging contest on a scale never before seen in human history. It's fair to say that technology growth in the Cold War was mostly a competition in aerospace, rocketry, and weapons science. That was the kind of engineering people strove to excel in. And by the mid-60s, limited space travel was a possibility, I think. Meanwhile, film technology had gotten wider, and television was still busy trying to be in color. Now, here's where the stories diverge. In one version, the Americans waste $20 billion to send 3 guys to the moon, plant the plaque that says we came in peace for all mankind, and then go home to bomb Cambodia. In the more tantalizing version, NASA at some point realizes they just can't. So to avoid humiliation, they hire Stanley Kubrick to produce and direct the moon landing telecasts. You know, he did such a great job with 2001.
Years later, once the Apollo astronauts are starting to collect Medicare, some people get a lot of attention by pointing out flaws in the photographic evidence from Apollo. When you listen to them, they seem not to know very much about photography or video or lighting or even perspective, and I think they're hoping you don't either. So we should have seen stars in the sky? No, we shouldn't. The camera was set to expose for broad daylight. If they were exposing for stars, then this picture would have looked more like this. Flags waving in the breeze? No, it isn't. It's wiggling in the vacuum after they let it go. And the shadows diverge unrealistically across the landscape? No, they don't. Go outside sometime and see how shadows work. They obviously used multiple light sources in this picture, right? No, they obviously didn't. I've been shooting in a studio for about 30 years now. I know what to look for. When you shine two lights at something, you get two shadows. So this would have looked more like this. But it doesn't, because this stuff was shot with a single light source. And if that light was anywhere near the action, you would have seen a fall off in brightness across the terrain. You don't, because the light source was 150 million kilometers away, too far away for the inverse square law to make a difference. Get it? Etc., etc., blah, blah, blah. The thing is, all these discussions are ignoring one simple point. In 1969, it was not yet possible, technically, to fake what we saw on TV. Why are people missing this? I think maybe they forget how primitive video was in 1969. I mean, it was an amazing achievement in electronics, but there was a lot they couldn't do. Let me try to explain that. The pivotal claim for the Apollo hoax theory, without which it all falls apart, is that what we saw on TV was slow motion footage of astronauts running around in a film studio. Because if it wasn't slow motion, it couldn't have happened on Earth, right? Let's talk about how slow motion works in film and video. There are two ways to make motion slow. One is you shoot it at normal speed and play it back slow. The other is you shoot it fast and play it back normal. The second way is called overcranking. It looks smoother and more realistic because you're sampling natural motion at a higher frame rate. But that means we would have had to shoot it on film using high-speed film cameras, right? Why? Because in 1969 there were no high-speed video cameras yet. The electronics just weren't there. Some people did have a magnetic disc recorder that could capture normal speed video and play it back slow. They used it for sports replays. It could record up to 30 seconds. Play back at 10 FPS and you've got a whopping 90 seconds of slow-mo. I'm sticking with 10 frames per second because that was the video frame rate for Apollo 11. They had a non-interlaced slow-scan TV camera specially made for them by Westinghouse. All the later missions were using regular NTSC cameras running at 2997 FPS. That would be three times harder to fake. I'm trying to make this easy. Keep in mind that when people today watch documentaries about the Apollo missions, they're looking at the highlights. They're looking at, you know, short clips cut together. And short clips are much easier to fake. But in July 1969, 600 million people, including me, were all staring at a continuous lunar telecast that went on for a long time. It's actually pretty boring sometimes. At 16 minutes into the EVA, they turn on the video camera. 4 minutes later, you get your one small step thing. Then Aldrin climbs out, and they move the camera onto a tripod and proceed to do all their moonwalking, flag planting, photo snapping, and rock picking. Then Armstrong climbs back up into the lander, and it's over. By which time the video camera has been running for 143 minutes. So if we're faking this with electronic slow-mo at one-third speed, we only need to record about 47 minutes of continuous live-action video. Well, that's a lot more than that Ampex disc recorder could hold. But NASA is special. Maybe they have a big disc recorder, right, in 1969. Okay, how much bigger? 95 times bigger? I don't know, man. I mean, government agencies are powerful, but they're not God. Then again, they are NASA. Maybe they did have some special way to overcrank video in 1969 for an hour and a half
Maybe they have some top secret high-speed electronics that the rest of the world never knew about. Oh, wait a minute. No, you guys said that their navigation computers were too slow. I guess we can't have it both ways. I mean, it can't be fast and slow at the same time, right? Wouldn't it be easier to shoot this on film? I mean, in 1969, we already knew how to overcrank film. For Apollo 11, we only need to shoot 30 FPS and play it back at 10. Okay, let's try that. I'd recommend you shoot on 35 millimeter to minimize the film grain. That's what Kubrick would have done. Now let's see, normal 35 millimeter runs at 90 feet per minute, but since we're shooting at 30 FPS, that'll be 112 and a half feet per minute. We need 47 minutes of original film, so that's about 5,300 feet. And of course, there's no such thing as a film magazine that big. Volkswagen? But if you shoot 1,000 foot loads, that's about that big, then you can do it in 5 mags. Wait, I can do this. You don't want to see the splice marks where you put the reels together, because then everybody would know it was a fake. And remember, we're shooting for TV, so it's 1:3:3 aspect ratio and not 1:8:5. So, that means you have to do A and B rolls. You have to cut the negative into A and B rolls and print them onto a 5,300 foot fine-grained interpositive, then cut an answer print in the film lab. And when you're done, make sure everybody that works in the film lab dies mysteriously in a car crash. Now you just need to find a custom-designed telecine that can transfer your 5,300-foot answer print to video at 10 frames per second. Pin registered, of course. How hard can that be? Of course, you need to be absolutely certain that in all that splicing and printing and transferring, none of the most common film artifacts have gotten onto your giant print. No base scratches, no emulsion flakes, no gate weave, no grain, and not one single fleck of dust. Because any one of those things will instantly betray that this is a hoax. Okay, so you do that, and then you do it again for 5 more lunar missions. Only those later missions, you have to play back at 30 FPS, meaning you have to shoot at like 60 FPS, twice the torque, twice as many splices to keep clean, twice as much of a chance that the film's going to break in the camera. You think maybe it would be easier to just go to the moon? I don't really know if that's possible. Like I said, I wasn't on the moon in 1969, and neither were you. I can tell you that in 1969, it was not possible, technically, to fake what we saw on TV. Sorry, Kubrick or no Kubrick. Why does any of this matter? Well, my concern is with the ultimate fate of knowing, of seeing the difference between what you can know and what you wish for. Because that's what puts the sapiens in Homo sapiens. Without that, you're just another homo. The urge to believe drives people to trade in part of their soul in exchange for the comfort of being a rebel. Okay. But that step from knowing that you've been lied to believing that everything else is a lie is a big step. Once you're forced to hypothesize whole new technologies to keep your conspiracy possible, then you've stepped over into the realm of magic. It demands a deep and abiding faith in things you can never know. It's like you need to cling to your belief system with all your might against the overwhelming evidence of your own rational mind, and some people do. What's dangerous about that is that it blinds you to the real conspiracies that authorities are perpetrating on you right now, as we speak. Things that are a lot more important than whether some guys went to the moon. I'm not America, but if I were, I would much rather have you be questioning Apollo 11 and not questioning the Patriot Act, the Iraq War, the financial industry bailouts, and the right to indefinite military detention without charge. Those things are real. Thank you for watching. Excellent. My check came from NASA. Nikdo, všichni se tak osmějí.
A jenom ještě takové drobnosti jsou třeba ohledně těch fotografií z měsíce. Jo. Ty fotografie byly pořizované na Hasselblad. Ale vtip je, že to je svitkový film, který kdybyste ten foťák měli, tak do něj ten film neseženete. Protože ten film byl schválně udělaný tak, aby byl tenkej a má perforování po okrajích. Což žádný jiný svitkový film nemá. Ale kromě toho je tam byla ještě skleněná mřížka, na který jsou ty křížky, které ukazovaly, tam byly vlastně kvůli tomu, aby se to dalo líp sesadit, jo? Že to ukazovalo, jako, jak jsou ty proporce. Ale co to bylo? Ten hlavní problém, který s tím mají všichni ti konspiracionisti, je, jak s tím sakra ty kosmonauti fotili. Protože ve chvíli, kdy máte ten Hasselblad, tak jestli jste to někdy měli v ruce, to je taková podlouhlá věc, prostě, docela těžká, ale když máte na hlavě tu přilbu a ten sluneční štít, tak si to prostě k očím nedáte, že? No, vtip je, jo, že ty fotky jsou vlastně moc dobrý na to, že měli jako podle nich fotit teda od boku. Vtip je v tom, že ten foťák byl vlastně přidělaný na hruď. A protože ani ta hlava, respektive hlava, jo, ale ta helma se nehejbe, tak na té helmě byla značka. A ten člověk se prostě otáčel s tím foťákem. A fotil tak, jo, takže on viděl přímo, co fotí na té helmě. A tímhle s tím způsobem fotografoval. Proto ty fotky vypadají, že jsou vlastně docela dobře zaměřený, že to má docela dobrou kompozici, protože přesně věděl, co dělá, že jo, ten fotograf. To je vlastně paragraf. No. Já bych se chtěl zeptat, jestli u nás existujeme na nějakým fyzikálním pracovišti možnost si ověřit přítomnost laserového držeče na měsíce, jako že v Big Bang teorie a podobně. Hele. Já myslím, nevím jestli u nás, ale určitě by to měla spíš nějaká hvězdárna. Že to, no, jo, protože vím, že se o tom nějaký kamarádi bavili, a takže pravděpodobně to někdo z nich dělal, ale jak silný ten laser musí být, to nevím. Jo. Je fakt, že ty ztráty jsou velký. Jo. Přes tu atmosféru, že fakt jako to pak zaznamenává jako pár fotonů, ale člověk pozná, že to je podle vlnový dílky, že jo. A podle zpoždění. A to musíš nastavit podle zpoždění, protože jinak to nechytí správně. No. Ještě jsem se chtěl zeptat, je možný ze Země, přímo ze Země, nejen z té orbitující družice kolem měsíce, je možný ze Země vidět nějakým dalekohledem ty přistávací startovací plošiny? Určitě ne v tuhle chvíli, ale nevím. I s adaptivní optikou asi ne, že jo? Myslím, že ne, fakt ne. Na to je to malinký, jo. Ale nevím, jestli teďka se budou stavět ty obří dalekohledy, tak jestli některý z nich už nebude mít možnost jako rozlišit aspoň půl metru nebo dva metry třeba velký objekt na měsíci, to nevím, jo. Protože ten, kdo věří, tak může tvrdit, že i ten satelit, co obíhá kolem Země, tak ukazuje. Samozřejmě. NASA je z evil a prostě všecko sfalšovala. A Roskosmos je její pobočka asi. Jako a JAXA, já nevím, co všechno. Jo, tam jako, ano, výstup na téma NASA je zlo, jsme měli právě taky možnost vidět. Já trošku lituju, že jsme jako část toho nenatočili, aby jsme trénovali lidi v tom, s čím se můžou setkat, ale slyšeli jste o plochozemcích, tak jako to je podobný tohleto. No. A tím to vlastně ta smyčna, nebo jsi... No. Kdy s tím přišel, říká nějaké podrobnosti, je to nějaká lékařská diagnóza? Hele, ne, jako přinejmenším, on to opravdu tvrdil a tvrdil to dlouhodobě. A o lékařské diagnoze nic nevím, nicméně ví, že všichni ty astronauti už byli velmi staří pánové. A
Je otázka. Zajímavé, jestli s tím přišel ještě na 70. Přišel s tím později, nebylo to hned, no. Uh-huh. A přišel s tím později, no. Nějakou stařickou demenci to mohlo. Jako? Spolupracoval s tím Hooglandem, ne? Cože? Spolupracoval s tím Hooglandem. Já jsem ho zase tolik nepozoroval, protože zrovna tato, tyhle ty tvrzení, že se tam setkali s těmi mimozemštěnama, neměly jako nějak moc podrobností. Jako mezi náma existují fejkové filmy, které jsou naprosto krásné, o Apollo 20 a 18 a já nevím kolik, prostě o těch Apolech, které byly zrušeny. Oni Američani opravdu postavili Apollo 18, 19, 20. Tři rakety, tři Apolla, které nikdy neletěly prostě. Ale existují jako fejkové filmy o tom, jak na měsíci některý z těchto z těch neexistujících Apoll najde mimozemšťana jako jo. A tak dokonce tam je nějaký tý mimozemšťance říkají Mona Lisa. Jo, ta. Jo, takže jako existují takovýhle věci, ale jinak jako ty popisy těch mimozemšťanů jsou dost strohý. Maximálně je tam něco takového, jako že jsou tam obrovské stavby, opravdu obrovské. Což obrovské stavby bychom asi zase viděli, takže to je trošku takový problém. Leda, že by byly nějaký zase jinak neviditelný. To chce mít vyváženou várku houbiček, o které člověk tohle dostal. No ve skafandru, žvejka. Ale tam je hrozně zábavný, že to setkání s tou mimozemskou civilizací, teda, nebo s tou lunární civilizací, bylo, to je ve skutečnosti hrozně návodný celý dějině. Proč ve skutečnosti viděli jste první muže na měsíci s Harryhausenovskými matrikama? To je jenom krátce předtím, než přistálo Apollo. Že? Jo, to je prostě to, že s tím někdo přijde, byla opravdu otázka času. No. Přitom některé ty konspirační teorie o tom setkání na měsíci v podstatě ten film kopírujou. A ten film je fakt dobrý, jako z dnešního hlediska je to komedie samozřejmě, ale jako je to dobrý. Jo. Jo. Ty viděl jsi ho? Jsou tam takový ty Harryhausenovský animace. No. Tak ten... No, je to krátce před Apollem, no. Takže jako ty lidi to měli ještě v živý paměti, jo, celý tohleto. Jinak v roce 1969 neexistoval záznamový stroj jiný pro magnetický záznam. Jiný než dvoupalec, ještě k tomu ta starší verze, 1100 Ampex, RC to teprve dával dohromady, který z principu není schopen udělat zpomalený záběr. Ten může jít pouze standardní rychlostí a jinak ne, protože je to segmentovaný příčný záznam, na jednu čárku udělá 18 řádek, a to prostě z toho není možné udělat zpomalený záběr. Paralelně to natáčeli podle dokumentů, které jsou dostupné v NASA, na šikmý záznam, dost často to byl Machtronix typu MVR-15, to je tam uvedený. Ten máme ve sbírkách historické techniky, je možný ho každý druhý rok vidět v československé české televizi na dnu otevřených dveří, upozorní, že v chodu. Tohle zařízení samozřejmě je možný vyrobit ani primitivní zpomalený záběr. Ale nemá to korektor časové chyby, v tu dobu ještě neexistoval dostatečně schopný digitální převodník na analogový digitální signál, neexistovala paměť, která by zaznamenávala jeden úsměvek, nebylo možné vyrobit prostě zpomalení ze šitního záznamu tak, aby v něm nebyly časové chyby a všechny původní věci, které jsou s tím spojené. Takže videotechnika, přesně jak to bylo v tom filmu, nebyla, to můžu říct plnou zodpovědností, protože jsem u toho léta pracoval, nebyla schopná udělat klinický fejkový záběr. Jinak, jako co se týká té kamery, co jednak je zajímavý, když se bavíte s těma lidma, co popírají to přistání lidí na měsíci, tak oni si myslejí často, že to Apollo bylo jenom jedno. Jo, to znamená, ve skutečnosti řeknou něco takového, jako tam řekl tenhle ten filmář,
dostala 3 lidi na měsíc. Ne, z Apollo 11 byly na měsíci 2 lidi. Celkem bylo na měsíci 12 lidí. Víc ne. Ale i to je dost na to, aby se to fakt jako takhle jako to a falšovalo. A co se týká těch záznamů, tak většina z těch lidí si pamatuje přesně ten Armstrongovský, jako je to malý krok pro člověka, ale velký skok pro lidstvo. Ale vůbec nevědí o tom, že existují nějaké záznamy na film. Jo, že tam byly filmové kamery. Jo. A konkrétně, co se týká té televizní kamery, tak ta televizní kamera vlastně nabírala obraz, ale vysílalo se to přímo z toho Apollo 11. Když to na těch dalších Apollech už byl ten záznam mnohem kvalitnější. Jo, protože tam už se to přenášelo trošku jinak. Jo. Že to bylo vlastně, to vlastně víš ty nejlíp, že to je vlastně slow scan TV. Jo, to je prostě věc, kterou se baví amatérský radisti tím, že posílají prostě obrázek přes radiové vlny. Jo. To je možné vysílat i na krátkých vlnách a je to vlastně série statických obrázků, který se navzájem, když má člověk dlouhodosvětlou obrazovku, krásně probíhnají, ale v podstatě to není plynulý obraz, je to sada obrázků. Ty pozdější Apollo, co byly, které se vysílaly už v té americké normě NTSC, to znamená 525 na 60, 525 na 60 úsměnků, tak ty už jsme, a já jsem zrovna u jednoho z těch Apollního službu, to se natáčelo, byl to děsně dlouhý klády, natáčelo se to střídavě na konteci, tak to pro archivování, kam se to podělo, teďka nevím. Něco má houška. A to vlastně bylo skutečně, jak tam říká, poměrně velmi rozvláčný, dlouhý záběr, u kterého se dalo i usínat, ale byl nepřitržitý, bez jakéhokoliv přerušení. A opět, tenkrát převodník novin, americký na evropskou, bylo mimořádně komplikované zařízení, který částečně snížil i kvalitu toho samotného přenosu. Takže ani v těch 70. letech ještě nebylo možné prostě máčknout na tlačítko, na které bylo napsané slow-mo a ono by to bylo obráceně, pomalinku. Tam bylo uvedené to diskové zařízení HS100, což se používalo na zpomalování gólu v sportovních přenosech záběru, ale na nic jiného to nebylo. První skutečně zpomalený záběry dokázali dělat profesionální komerční zařízení až někdy v 80. letech s tím, když přišel jednopalec formát C, tak pak s dynamicky vychylovanou hlavu, pak už bylo možné dělat uvěřitelný zpomalovačky. Ale do té doby ne. A to bylo první zařízení, který vůbec jako se vyskytlo. No. Tolik asi k tomu. Já jako co se týká té techniky, tak já jsem k tomu maličko skeptický kvůli tomu, že tam by se všechno dělalo samozřejmě přes film, jo, v tomhle tom. Ale říkám, tam jako je tolik těch dalších důkazů, že i člověk, který nemá nastudovaný veškerý technický zařízení té doby, tak dojde k závěru, že je prostě těžší tohleto i dneska falšovat, že tam někdo přistál, než jako než aby tam opravdu někdo přistál. No. Ano? Já bych měl v televizi takový program, který se jmenoval Narcistické dokumenty, jste to viděli, a právě se probírali Faustlaj, já si myslím, že by ještě mohli hrát válku díky tomu, že se potom tomu utopeným lidem objevil Ober, který měl tu ideu postavit sluneční zbraň, kterou by zrcadlo na oběžné dráze a soustředilo by to sluneční světlo do libovolného místa a to by uspávalo to místo asi tak roku 2000 stupňů, čili to by zničilo. Teda jako se tvářili v těch dokumentech, že jako to by tam pošlo, že to odporovat. S tím, že ovšem...
Já myslím, že V2 byla skvělá zbraň na to, aby Němci prohráli válku, jo. Protože jednak se říká, že zabila víc lidí v Německu, než jako tam, kde dopadla, ale to jsou do toho započítané i ty vězni, teda. Ale hlavně V2 byla prostě nepředstavitelně drahá. Na to, co opravdu dělala, jako, tak to byla zbraň fakt, jako, která velmi efektivně spalovala německý peníze. Když jsi takový dojem, že končilo tím, že kdyby měli Němci ještě 10 let, kdyby to dokázali, ale kdyby měli ještě 10 let, tak mají i tu atomovku možná. Bez tý elektroniky by to šlo těžko. Vlastně jak ta Volkswagen byla řízená? Tam je... Volkswagen byla řízená pomocí gyroskopické plošiny, která byla stabilizovaná jako inerciální plošina. Z ní se to snímalo senzorama naklánění a přes zařízení, ve kterém byly kovové elektronky telefunken, takový ty bambule, to byly diferenciální zesilovače, byly ovládaný servomotorama grafitový křidílka, které byly v proudu tryskajícího plamene dole. Čili to bylo řízené a stabilizované právě tím gyroskopickým systémem. Jakmile se ta raketa trošku odchýlila, tak jeden z těch senzorů to zaznamenal a pohnul těma grafitovými kladivama, který sice časem by schořeli, ale pro tu dobu, kdy to letělo, ono... No, oni vydrželi dost, ale... Jako ty grafitové kormidla se používaly ještě dlouho po válce, jo, to jako i... Ale co se týká, tohleto, ten přenos, tohleto udávalo jenom vlastně polohu té rakety. Pak tam byl ještě program, protože ta raketa musela někam doletět a tím pádem se musela sklápět. A to byly normální programovatelné vačky, jak u pračky, jo. Takže... Městečku na náměstí a potom tím teda to odpalovali s tím, že museli teda chtěli rozličit toho místa, které museli přepravovat výračky. Čili tohle není jasný, jak ten výpočetní proces na to, aby viděl znak toho určitého místa, protože to bylo no jako jenom s těma, jsou to opravdu programovatelné vačky a kromě toho jeden ten stabilizátor je označený a tím se to musí natočit k cíli, jo. Takže jako je to takhle. Stabilitu udávají právě tyhle ty gyroskopy, který to přenášejí na ty kormidla, ale ten pohyb k tomu dodávají ty vačky. A ty vačky už těm je to jedno, tak kdyby to člověk natočil jinam, tak to spadne jako po stejný křivce jinam. Takže to musí jako správně namířit ještě. No, ono ještě dlouho po válce ty rakety vypadaly dost podobně. A co se týká třeba letu na raketách Redstone, tak ten Redstone je opravdu, jako, no, je to zdokonalený na to integrální nádrže, ale jinak je to furt jako princip, když to člověk proleze, tak je to V2, jo. Je to zajímavá konspirační teorie, rád si o ní přečtu. Je to nápad Archimeda, že jo, původně. Ale... Drážet si to a co to. Já jenom... Ta možnost udržet někoho naživu na obvěžné dráze, tak aby to asi byla vlastně možná, že byla Já nevylučuju možnost nepříčetných fantazí v době Třetí říše. Ale jako nápady na přistání na měsíci už máme od 30. let, jo. Ale viděl jsi ten skafandr pro pilota V2, v tom se nedá ani chodit. Jo.
A žádná z těch raket nebyla stavěná, žádná z těch věcí nebyla stavěná na orbitální rychlost. Jo. To je, všecku je to, jak se to, velká hloupá raketa, jo. Jak se tomu říká, má to jeden velký motor nádrže a prostě to člověk vystřelí a on to někam spadne. Ale jako není to žádná jako inteligence typu Saturn 5 nebo tak, jo. Který potřeboval opravdu jeden prstenec počítačů jenom na to, aby se nezřítil, že ho to řídilo. Jo. Já jenom, jestli můžu odpovědět k těm uvahám, tady německým, když stojí armáda před problémem, jak něco takového vyřešit, tak má v zásadě dvě možnosti. Buď pokud je velice spolehlivý stroj, nebo několik velice spolehlivých vycvičených vojáků, kteří si ochotně sednou do nespolehlivých strojů, alespoň jednou se to podaří. No, co se tohle toho týká, tak oni měli, existovaly i projekty takzvaných lidových stíhaček. A jedna z nich, ano, měla betonový křídla dokonce. A to byly prostě letadla, které měly jenom vyletět, tam chvíli honit ty, pak na ně měli vystřelit na ty nepřátelé co nejvíc střel. A pak jako se to buď to jako po kouskách mělo snést jako na zem na padácích, nebo z toho měl pilot vyskočit, jo. Že jako... To bylo spotřební zboží, vzhledem k životnosti stíhaček to pravděpodobně asi stačilo, ale co se týká, a teď jak on se jmenoval, Michale, nepamatuji si, jak se jmenoval ten raketoplán s těma betonovými křídlama? Natr. Natr, no. No, tak ten jenom zabil pilota, jako, jinak neudělal nic. Jo. Můžu se ještě vrátit, jak říkal Martin, o tom zrcadle pro to seškvaření přátelských měst, jak asi velký to bude mít průměr, podle toho, co si myslíš, nevím, že by to vlastně říkali, ale zhruba řádově desítky, stovky metrů, kilometr, nebo jak to bylo asi velký. Takže řádově kilometry, jo. A to byla Česká televize? To byla Česká televize, tohleto? To bylo ČTčko? ČT to bylo, nebo co to bylo za televizi? Jo, Prima Zoom. No, tak tam jsou vetřelci z dávnověku a podobně. Můžu něco k zrcadlům? Ty pověsti o tom, jak vojáci pomocí štítu na dálku zapálili něco, nebo dokonce jsem četl o tom, jak diváci pomocí stanilových obálek ve sci-fi, je to... Prakticky si to vyzkoušejte. Je to naprostý nesmysl a to z jednoho důvodu. Každý individuální, kdo drží to zrcátko, musí trefit prasátko na cíl. Jestliže je tam víc lidí, nikdo neví, čí prasátko právě ovládá. Vyzkoušejte si to, stačí 4-5 lidí a už se to... Hele, ono to zase není tak těžký. Je, vyzkoušej si. Není. Tam jde o to... Jde o to, že ty máš úhel odrazu a ty to můžeš směrovat přes ten, přes jako hrany. No. Tohle to, takhle se používaly heliografy. Vyzkoušeli jsme si to na vodáku, byli to nadšený lidi, kteří se o to pokoušeli, ale fakt to nejde. Ale ten pokus se zapálením lodi se můžeš najít na internetu, je tam video, kde skupinka studentů takhle zapaluje maketu lodi. Jo, to, že je něco těžký, když máš secvičený lidi, není problém, jo? Tam jde o to ovládat svý prasátko. A no jasně, ten prasátko ty můžeš říct, jako budeme postupně od téhle strany se zaměřovat a jde to, jo? Nevím, vyzkouším si to asi někdy, až budu s děťátkama, jestli si to povedlo. Na straně se jim to taky povedlo, ne? Ale nicméně ta pověst o těch... O tom Archimedově zrcadle je mladší než Archimedes, což je trochu problém, jo. Dokonce o pár století. Takže pravděpodobně je to legenda, která měla zlepšit jako pověst Archimeda, ale jinak to asi fakt nedělal. No. Dokonce existují obrazy, na kterých má Archimedes takovou obrovitánskou lupu a tím tam upaluje jak mravence ty lidi, jo. To je úplná scifárna, protože fakt nevím, z čeho by jí měl, jako tu lupu vyrobenou. Ale vím, kde se vzala ta představa. Takhle existovala v renesanci pec na tavení platiny a ta byla právě postavená na tomhle principu, že to byly obrovský čočky.
Takže jako ta představa, že si Archimedes pořídil ještě větší lupu a tou zapaloval lodě na dálku, tak ta je odsaď, ale... Jaký byly ty češky renesance? Ale já nevím, ale když si to najdeš, vím, že to byl nějaký jenom to, že to byl nějaký alchymista. Teďka na to nejsem připravený na tyhle otázky, takže si vybavuju útržky, jo. Ale... Češkovi daleko od světa měl češku objekty poprvně asi 102 cm. No to stačí. No, jo, to klidně může být 70 cm nebo méně. Zkuste to udělat takovou čočku. No ona mohla být docela špatná, že jo? Tam jde jenom o to, že šlo o to zkoncentrovat do co nejmenšího prostoru, kde se dala rozstavit ta troška té platiny, aby alchymista mohl dělat jako, že to umí. Když tam se zvládne výrobu jakýkoliv podobně obrovský čočky, tak je to pozorovodný. Hele, najdi si to. Dokonce existují kresby toho stroje a existují i ty výrobky z té platiny. Jo. Na kresel bych to uměl ty. No to jo, ale teďka ještě udělat tu cukřenku z té platiny. Já jsem zeptat. Já jsem zeptat z skeptiků. Teďka je takový drive na to, že se bolí na ten Mars, jo. No. Já mám takový dojem, že prostě až přijde a propo, že to bude to pochladné. Pochopit ten nějaký ty automaty, to by tak asi šlo, takže to by a někde ho mohlo mě letět. A nevím, to by se i vrátit, tak to bude tak šílená potrava, tak možná záležitost. Že to přestane všechny bavit a budou to tím hlavně platit. My jsme úplně někde jinde, už teda od té přednášky, tohle to už je skoro do té hospody, ale... Jsou takový vize, že jo? Který měli ty věci taky nevyšlo, jak to je tohle daleko k tomu, ty věci, tak... Takhle jo, na jižním polu by taky nikdo žít normálně nechtěl, jako, ale je tam Amundsen-Scottova základna, že jo? A to je už je docela velký, to je velký jak městečko, jo? Teda na tamnější poměr. V Antarktidě, že jo. Ta Amundsen-Scottova základna je tam. Jo? Takže tyhle ty základny jsou velký, ale z mýho pohledu, jasně, tak tam bude, já nevím, těch lidí 200, 300, ale budou to lidi typu těch polárníků, kteří jsou proto zapálení, a ty ostatní tam samozřejmě lítat nebudou. Jako já nevím, kdo z vás tady jako by se sebral, řekl si, jako skvělý nápad na strávení léta, pojedu do Antarktidy, kde je tam minus 70, jo. Případně je tam obleva, je tam jenom minus 30. Jako. Jo? A jsou lidi, kteří jsou proto zapálení a je to jejich životní sen a ty tam jedou. Prostě. Furt je to levnější než vietnamská válka. Oh. Z tohohle taky, ale já nevím, třeba jako za církevní restituce bychom měli dvakrát jako vyslanou sondu na Marsu, že? Jo, takže zvolili jsme prostě jinou cestu na nebesa místo toho, jako, místo těch nosných raket prostě máme jen tuhle. Nosný program. Tak ty nebyly to máš hlý. Proč? No, že si to chtěl zkusit prostě, pozval tam polárník Jaroslav Pavlíček, že, tak on tam jel a zkoumal tam, jak tam bude žít. Zkoumal tam duchovní život. Jestli je odrovnější než prostý ateista, nebo jestli je tvůj... Jo, to bude tím, já si teda, pokud nemáte další vážný výhledy, tak si takže to povídání si tak si já si myslím, že je to... Opravdu kvalitní, jsou to kvalitní témata k tomu typu, no. Takže bych to dneska uzavřela, díky, že jste přišli a příští týden teda Honza to má na extremofilní organismy, takže se do toho posunu podíváme znova a můžeme rozvíjet další teorie. Díky za přednášku. Děkuji.